hezký den. Já v tomto videu budu odpovídat na dotaz, který byl poměrně dlouhý, ale nebudu z něj vypisovat všechny detaily, protože on se dá docela dobře shrnout do několika málo vět. A ty jsou. Odhalil jsem, že moje žena byla a je nevěrná, spíš platonickým způsobem s nějakým mužem. A já vlivem toho, že jsem přišel na tuhle její nevěru, kterou ona nechce ukončit a je s tím mužem v kontaktu, zaheslovala si mobil a to už mluví samo za sebe, tak já vlastně zjišťuju, co v takové situaci mám dělat. A začal jsem díky tomu i hledat na internetu a proto jsem našel vaše videa, parafrázuju tu otázku a díky tomu jsem i zjistil, že jsem hodně věcí v těch posledních letech zanedbával, že jsem se věnoval spíš práci, že jsem nereagoval způsobem, jak by to bylo lepší. A zkrátka ex post zjišťuji, co všechno jsem v tom vztahu zanedbal. A teďka jsem v situaci, kdy se snažím přijít na to, jak ten náš vztah zachránit nebo co vůbec v takové situaci udělat. A ta otázka končí tím, jestli by mělo smysl pořídit si online kurz Tajemství šťastného vztahu, i když ten vztah je teďka takovým způsobem narušený a v podstatě hrozí, že skončí, protože když se jeden ze vztahů zamiluje někde jinde, tak je to téměř vždycky takové ohrožení toho vztahu a někdy to vede k rozpadu a někdy ne. A jestli teda tohle by byl vhodný krok, a současně i takové postesknutí, že teďka nemáme ještě ty živé semináře, jako je retreat pro páry, kde by se během víkendu dalo na ty věci podívat mnohem rychleji. Což je pravda, že tam během víkendu opravdu dojde k mnoha uvědoměním, k mnoha posunům. Každopádně, já moc doporučuju kurz Tajemství šťastného vztahu a doporučuju ho nejenom párům, ale já ho doporučuji i jednotlivcům, protože i když žijeme sami, jako žena nebo jako muž, tak téma vztahů se nás stejně nějakým způsobem týká. Ať už to byly vztahy, které jsme v minulosti prožili a ukončili, nebo vztahy, které bychom rádi prožili a nevíme, jak do nich vstoupit. Zkrátka, online kurz Tajemství šťastného vztahu je úžasnou platformou k tomu, abychom se o vztazích naučili. Ať už se budeme učit z chyb, které jsme udělali v minulosti, ať už se náš pohled zaměří nějakým novým směrem, ať už je to pro nás zatím teorie a my na to svého partnera nebo partnerku teprve čekáme a v podstatě se připravujeme. Tak jako ve škole se připravujeme na to, co budeme dělat později, když někdo studuje medicínu nebo právničinu, tak se připravuje na to, co bude dělat až o mnoho let později. A z mého pohledu má velký význam učit se o vztazích klidně ještě mnohem dřív, než do těch vztahů vůbec vstoupíme. A my se o vztazích ale učíme, i když možná nemáte ve vědomí, jak to celé probíhá. Protože my se o vztazích učíme od našich rodičů, od našich prarodičů, z našeho okolí, z naší společnosti. My od malička, od toho nejranějšího věku pozorujeme, jak se dělá vztah a co je to láska. A bohužel drtivá většina populace říká, no, to, jak žili mý rodiče, to nebyl úplně nejlepší model. Já bych to chtěl nebo chtěla dělat nějak jinak. A když se zeptám na kurzu, kde máme 100 lidí, kdo z vás byste chtěli žít tak, jako žili vaši rodiče, co se týká lásky a vášně, komu se to líbí, tak se z těch zhruba 100 lidí zvednou 4 ruce. Jo? A opravdu 4, 5 maximum. A to je zoufale málo. A znamená to, že my se o vztazích učíme spoustu věcí, které ale nechceme převzít do našeho života. A vlivem toho nám spousta vědění chybí. My nevíme pořádně, jak spolu komunikovat, jak si porozumět. Často máme konverzace, kdy se snažíme předat svůj postoj, svůj názor, předat něco velmi důležitého. A máme pocit, že partner nás vůbec neslyší. Nebo nás nakonec slyší, ale nic se v tom vztahu nezmění. Jo?
Nebo my mu nerozumíme, nějak zvláštně se chová. My nevíme proč, proč odchází, proč má tak divné emoce, proč nic neřekne, proč furt tak mluví. Jo? Takže komunikace je obrovská kapitola, kde to, co potřebujeme, je zpravidla naučit se naslouchat. Naučit se opravdu vnímat toho druhého. Naslouchat, aniž bychom si brali osobně to, co on či ona říká. Aniž bychom se urážili, aniž bychom se cítili zranění. A je to docela umění. Ale je to jedna z kapitol, kterou i v tom programu trénujeme, ke které dostáváte nástroje, jak se to vlastně dělá, jak to teda udělám, to naslouchání, jak to udělám tak, aby to fungovalo. A dostanete návod, krok za krokem. A úplně to změní charakter vaší komunikace. Dokonce i tehdy, když to začne dělat jenom jeden partner. Jo? Protože mnohdy my jsme ve vztazích v takové situaci, že jeden chce na tom vztahu pracovat, chce to zlepšovat a ten druhý nemá zájem. Všechno je OK, není třeba nic řešit, co mi tady kdo bude radit. A nebo už, víš co, já už jsem jednou nohou někde pryč. Jo? Takže i to, že jenom jedna půlka toho vztahu, jenom jeden z partnerů začne určité věci vnímat a dělat jinak, už se ve vztahu začne odrážet. A to platí i pro tu komunikaci. I když je to v uvozovkách jenom jedna strana, která začne naslouchat, a já vám v tom programu radím krok za krokem, jak se to dělá, tak najednou se změní vaše komunikace. Další velká kapitola jsou emoce. A tam jsme často úplně bezradní. Někdo z nás nedokáže emoce pořádně vyjadřovat. A nevíme si rady, jak se smutkem, jak se vztekem. Potlačujeme to v sobě. Někdo z nás má zase potíž, jak emoce nepotlačit. A třeba zažíváme destruktivní energii našeho vzteku a to, že, jak se říká, co na srdci, to na jazyku a hromy blesky a tak dále. A pak po nás zůstane paseka a my si říkáme, ježiš, to jsem nechtěla, to jsem nechtěl. Jo? Někdo volí strategii, radši se uklidím, ty emoce, to je strašný, jdu pryč na hodinu, na dvě, na tři dny, na týden. Jo? A i tady často potřebujeme nějaký návod. S tím, že co se týká emocí, tak já říkám, že jako ženy a muži máme zpravidla odlišné strategie a odlišné potřeby, co se emocí týká. Pro nás ženy je přirozené, že svoje emoce chceme často sdílet s partnerem, a to znamená i smutek a vztek a frustraci. Zatímco, řekněme, ten maskulinní způsob zacházení s emocemi bývá o tom, že potřebuju být sám. Sám nebo sama. Jo? Pro některé ženy je ten maskulinní způsob bližší. Ale častěji to platí pro ty, kdo mají mužské tělo. Jdu do pokoje, jdu do garáže, jdu do lesa, jdu se projít na hodinu, na dvě, na den, někteří i na tři dny, jo? Takový jako pohádali jsme se, partner odešel, já jsem myslela, že se večer vrátí a už je tři dny někde pryč, jo? Takovýhle e-mail mi před časem přišel. A to je právě ta strategie, jdu pryč prostě, potřebuju si to zpracovat o samotě. A bohužel to ve vztazích dělá neplechu. To znamená, že my se potřebujeme naučit nějaký nový způsob, jak zacházet s emocemi. Kde není destrukce, kde není to, že vyvalím na toho druhého všechno, řeknu věci, kterých pak lituju, prostě křičím, ničím předměty, házím oblíbeným televizorem, nebo já nevím, čím všim se dá házet, jo. A nebo naopak, dusím to v sobě, nic neukážu, zažírám to, někdy doslova zažírám jídlem, jo, nebo někdo zapíjí svoje pocity, a je nám špatně. Jo? I tady se můžete naučit novou cestu, jak svoje emoce uctít, jak je vnímat, jak je vyjádřit, tak, aby nebyly ani destruktivní, ani sebedestruktivní, dovnitř zaměřené. A jak být v kontaktu a jak mít otevřené srdce, zatímco máte výměnu emocí, které si zpravidla řadíme do toho šuplíčku, tohle se nedělá, tohle bych neměla mít. Jo? A když tohle dokážeme, tak to mezi náma dělá úžasné pouto. To je to, co dělá intimitu.
intimita není jenom o tom, že sdílíme krásné věci a tralala a láska a radost a tralala, super, super, super. Jo? Intimita vzniká z toho, když s otevřeným srdcem sdílíme i svoje stíny, svoji bezradnost, svoji zranitelnost, svůj smutek. Jo? Tohle všechno do intimního hlubokého vztahu patří. A když se snažíme mít jenom takovou tu hezkou část, tak ten vztah bývá často plochý, vyprázdněný. A samozřejmě na tom není nic špatně, když se v životě chceme jenom radovat. Ale když se to snažíme mít za každou cenu hezký, tak z toho vzniká takový ten sladký úsměv, ale je to prázdný, jo? Protože energie proudí i v těch, řekněme, jako temných vodách. A to umění, které vám předávám, ať už naživo, anebo v online programu Tajemství šťastného vztahu, je o tom, že se naučíme s otevřeným srdcem a láskou sdílet i ty temnější proudy našeho prožívání. A to je něco, co mezi náma vytváří obrovský kontakt a co dokonce podporuje partnerskou vášeň. A tím myslím i sexuální vášeň a i životní vášeň. To je to, co dává naší energii do pohybu. A my potřebujeme, aby naše energie byla v pohybu. Protože energie v pohybu znamená proud života, znamená vitalitu a znamená i živou sexualitu. A to všechno vás učím a provádím vás krok za krokem, jak se to dělá. A zase, i když je to jenom jeden z partnerů, kdo studuje, a nebo i když studujete teoreticky do budoucna, abyste se to naučili, tak to má velkou hodnotu. Jo? A i v tom vztahu, už ve chvíli, kdy jedna strana pochopí a má nový pohled, chápe ty souvislosti, tak mezi oběma se něco může začít měnit. I když je to jenom jeden partner, který něco začne chápat a dělat nově. Je to výborné, když máte podporu svého partnera, když spolupracujete, když na tom makáte oba dva, ale ve velmi mnoha případech tomu tak není. A tak je zbytečné stát na místě a přešlapovat, ale můžete začít dělat ty kroky vy, už rovnou. A pak je velká kapitola, partnerská polarita, pochopitelně, protože my žijeme v době, kdy naše tradičně vymezené role, ženské a mužské, jsou pomíchané, my máme nebývalé svobody vstupovat do těch dříve tradičně a neměně vymezených rolí a spolu s tím se i mění často partnerská dynamika a někdy to ve vztazích tropí neplechu ve formě vyprchané vášně, protože jsme oba moc maskulinní a to je asi nejčastější, nebo máme takzvanou prohozenou polaritu, kdy jako žena zastávám víc maskulinní funkce, což se dnes děje v mnoha domácnostech. Žena je tím, kdo vede, žena je tím, kdo vydělává, žena je tím, kdo převezme tu tradiční dříve mužskou roli a muž je zase jemnější, doplňuje to partnerství a tak dále, což není špatně, ale většinou potřebujete k tomu mít další zásobu porozumění a nástrojů, abyste se i s takovouhle situací vypořádali. Protože to obrácení polarit nebo depolarizace mnohdy vede k tomu, že vám vymizí taková tak sexuální jiskra a vy se poměrně zbytečně trápíte v oblasti intimity. A to je ta další veliká kapitola, které říkám vědomé milování a v online programu tvoří opravdu polovinu toho všeho, co tam najdete. A tam vám představuju takový docela nový pohled na intimitu. Protože my jako společnost jsme si zvykli o sexu přemýšlet v té lince stimulace, vzrušení, orgasmus. Stimulace, vzrušení, orgasmus. Stimulace, vzrušení v orgasmus. A kdo se do toho nevejde, nemá sex. Jo? A většinou na tom ten sex právě skončí. Protože my nespadáme do té linky, že bychom měli chuť na sex. A když nemáme chuť, tak neděláme nic. No, říkáme si, a já jsem unavená, mě se nepostaví. Jo? A tak vymizí postupně jakákoliv intimita. Často se pak partnera ani nedotkneme, protože máme strach, že aby náhodou něco nebylo.
A drtivá většina lidí potřebuje do svého života vnést něco, čemu já říkám i jinová sexualita, nebo takové rozšíření pohledu na intimitu a současně přístup, kdy chápeme, že i tu intimitu tvoříme, že to není něco, co nám jako spadne z hůry. Když máme štěstí, tak nám to spadne z hůry v těch fázích, kdy jsme zamilovaní a tančí nám každá buňka v těle a je nám nádherně a přijde to jakoby samo, jo? Ale i ti, kteří byli úplně nejvíc zamilovaní, tak jim to většinou vydrží maximálně pár let a pak to mění svoji podobu. Buď do úplného úpadku, že si říkáte, tyjo, jak je to vůbec možný, že jsme se kdysi měli rádi, a nebo v lepším případě to neupadne úplně, ale je to slabší. A ta chyba nebývá v partnerech. Ta chyba často bývá v tom, že máme takhle zúžený pohled na sex. A že se snažíme udržet nějaký typ sexu, který jsme měli na začátku vztahu, ale my už jsme v jiné fázi a potřebujeme jak kdyby rozevřít ten vějíř toho intimního prožívání a jít do větší hloubky. A o tom je vědomé milování, kdy vy v sexualitě můžete nacházet neomezený zdroj energie, kdy nejste vázaní na to, jestli vám bude či nebude stát, kdy nejste limitovaní tím, jestli máte chuť. Ale je to praxe. Je to praxe, kdy se otevíráme. A otevíráme se nejenom jeden druhému, otevíráme se i sami sobě, svým pocitům, i těm hlubším. Otevíráme se i svojí zranitelnosti, což je to, co umožní hlubší kontakt. Takže je to taková nádherná cesta hlubšího kontaktu se sebou sama. A díky tomu i hlubšího kontaktu s partnerem. Plus dostanete do ruky set nástrojů, které vám opravdu pomůžou žít něco, čemu já říkám trvale udržitelná sexualita. Prostě to, aby vy jste po 5, 10 nebo 20 letech neřekli, jo, tak jako fajn, žijeme spolu hezky, ale sex, to už máme dávno za sebou, jo. Protože vy můžete mít velmi šťavnatý a vyživující intimní život i po mnoha desítkách let soužití, i ve vyšším věku. Protože dokud žijeme, tak naším tělem proudí energie a sexualita, intimita je zdrojem prožitku lásky, blízkosti, inspirace, tvořivosti. Je to síla, která naší energii dává do pohybu na všech frontách a odráží se to ve všech oblastech našeho života. Ale to, co dostaneme do vínku, jako takzvané vzdělání o sexualitě, a tím nemyslím jenom tu, řekněme, trapnou hodinu sexuální výchovy, kde se možná naučíte nadávat kondom a něco o sexuálních nemocech, ale myslím tím i to, co přebáváme z toho okolí, to, co načerpáme, ať už je to hollywoodský film, nebo pornografie, nebo brávíčko, a nebo dneska už je spousta knížek o sexualitě, ale i tam je třeba dobře vybírat, jinak vás to může vést k frustraci a říkáte si, jo, tak, no tak to u nás doma to jako můžeme zabalit, no tohle jako nedáme. Jo? A proto říkám, vědomé milování je něco, co nejenom, že vám zlepší partnerský sexuální život, ať už jste v jakékoliv fázi vaší partnerské intimity, tak vám to ale i pomůže navázat hlubší kontakt se sebou sama a získat do života víc energie a víc radosti. A zase, i tato kapitola, přestože je to o milování dvou lidí, tak když ji budete procházet, tak získáte mnoho cenných impulzů do svého vlastního života. I když jste třeba v situaci, že na toho svého partnera či partnerku teprve čekáte. Tak já doufám, že pro vás tohle provedení tématy partnerství, které je z mého pohledu naprosto zásadní uchopit. A pokud jsme měli štěstí, tak jsme tu či onu část se víceméně dobře naučili od svých rodičů, nebo jsme na to přišli svou životní zkušeností. Ale bohužel velmi často nám mnoho těch dílků té pomyslné mozaiky chybí a je velmi užitečné, když nám na naší situaci dá někdo pohled zvenčí. Jak říkal Einstein, chcete-li vyřešit svoje problémy nebo chcete-li vyřešit nějaký problém, musíte jít na jinou úroveň
než na které ten problém vzniknul. A to je ta nejčastější chyba, kterou děláme, že potíže, které zažíváme, se snažíme vyřešit na té úrovni, kde vznikly. A z toho jsou pak ty nekonečné rozhovory, které nikam nevedou, když jsme vyčerpaní, zranění a tak dále. A proto vás chci inspirovat, abyste se otevřeli novým možnostem, abyste si řekli, není náhodou nějaké řešení, i když my ho teď nevidíme, není nějaký způsob, který existuje, jenom náš pohled tam zatím nebyl zaměřený a my jsme nevěděli, kde hledat. A o tom je program Tajemství šťastného vztahu. Já jsem pevně přesvědčená, že v té či oné oblasti tam najdete mnoho inspirace a spoustu podnětů a budete mít hodně aha efektů a budete si říkat, wow, tak tohle mě nikdy nenapadlo, tohle jsem nevěděla. A mnoho lidí říkalo, tohle kdybychom věděli dřív, tak jsme se nemuseli rozvést. Tak já moc doufám, že vy, kdo mě posloucháte, i když jste třeba v neúplně ideální situaci, tak o něco později budete moct říct, wow, konečně jsme to pochopili a nejenom, že jsme se nerozvedli, ale náš vztah je mnohem, mnohem hezčí, než jsme ho měli na začátku. A i to cituju lidi, kteří jsem mohla provázet. A není to jenom nějaká idea, je to realita, která může být i vaše. A tímhle vás ze srdce zvu do programu Tajemství šťastného vztahu, který navíc v tomto období, v prosinci 2020, pokud se díváte ze záznamu, tak to bude trošku jinak už, ale právě v této době mám na tenhle program 40% slevu, tak abyste mohli nakoupit ať už pro sebe, nebo pro svého partnera, partnerku jako dárek, nebo třeba i pro své rodiče, nebo naopak pro své děti, pokud teda ještě nechodí do školky, a přinesli tak něco velmi užitečného a cenného, ať už do svého, anebo do jejich životu. Mějte se moc hezky a budu moc ráda, když se potkáme uvnitř programu. Vložila jsem do něj všechno, to nejlepší, s tím nejlepším záměrem přinést vám skutečnou inspiraci do života a pomoct vám v oblastem, kde se tolik lidí trápí. A není to nutné. A věřte mi, že i v tomhle roce se na mě obrací spousta lidí s dotazy, jestli ještě jejich vztah má vůbec význam, nebo mají zkušenost, že byli v poradně a tam už manželský poradce nad nima změnil, zlomil tu hůl pomyslnou a řekl, to už nemá smysl. Ale věřte mi, jenom vy jste odborníci na váš vlastní vztah a ať vám kdo chce, co chce říká, tak pokud máte pocit, že by stálo za to zkusit, i když nevíte kudy kam, tak to udělejte.